V naší nové sérii videí o sportovní výživě a doplňcích se dnes podíváme také na vitamíny a minerály. S jejich výběrem nám pomůže náš odborník, fitness trenér a výživový poradce Jakub Prchal. Ahoj. Dobrý den, ahoj. Tak jdeme na to. Hnedka na začátek tě poprosíme vysvětlit, proč bych se vůbec měla zabývat vitamíny a minerály. Tak, co jsou to vitamíny a minerály, asi všichni dobře víte. Proto, aby metabolismus správně fungoval, tak potřebuje nejenom makroživiny, bílkoviny, sacharidy, tuky, ale potřebuje doplňovat právě taky ty mikronutrienty. To jsou vitamíny, které zajišťují správnou funkci metabolismu, stejně jako minerály. A proto, protože někteří nemáme tu stravu úplně vyváženou, tak je třeba si v tom udělat takovýhle pořádek. Když si budu v kategorii vybírat minerály a vitamíny, na co bych se měla zaměřit? Určitě. Pokud si budeš vybírat nějaký vitaminový komplex, tak je fajn zvolit třeba nějaký kvalitní multivitamin s chlátovými vazbami, který obsahuje dobře vstřebatelné vitamíny, podobně jako tady nějaký multiminerálový komplex, který je pro nás vhodný. A pokud trpíš například během tréninku křečemi, tak jsou pak vhodné suplementy, jako máme tady Magnes Life, které nám pomáhají doplnit hořčík, tak abychom tady těmi problémy netrpěli. To je moje téma. Ještě mě napadá taková otázka, nevím, jestli to třeba je vůbec možný, ale měla bych si na něco dávat pozor, když si vybírám vitamíny a minerály? Pozor by si měla dát asi na to, aby si neužívala více těch multiminerálových nebo multivitaminových komplexů najednou. A na každém z nich máš napsáno, kdy a kolik by se jich mělo dávkovat. Pak se nemusíš ničeho obávat. Minerály jsou mi teda už jasný a teď mě napadá ještě k těm vitamínům, jestli tam máš nějaká doporučení, podle čeho si vybírat, na co se zaměřit? Určitě, já jsem mluvil o multivitaminových komplexech, ale doporučit bych chtěl třeba ještě kurkumin, který má antioxidační účinky a taky v těle působí protizánětlivě. Tak perfektní, děkuju moc za rady. A je něco ještě, co bys dodal na závěr? Já bych na závěr jenom dodal, že ne všichni máme dostatečný příjem všech vitaminů a mikronutrientů ze stravy a proto bych vám doporučil nějaký multivitamin, který budete užívat aspoň jednou denně. Super, úžasný, tak děkuju moc a já doufám, že i vám tady toto video pomohlo ve výběru. Určitě nám napište do komentářů, jestli taky používáte nějaké doplňky stravy a my se na vás budeme těšit u jednoho z dalších videí naší série. Tak na viděnou.